Nepodceňujte péči o své kite vybavení, protože nikdy se vám to nevyplatí. Jak dobře se budete starat o kajta, tak dlouho vám vydrží a lépe se bude po případě prodávat, pokud budete chtít třeba obměnit za nový model. Spousta lidí mi volá a ptá se, jak je možné, že už po pár měsících mi kite uniká, nebo že správně nefunguje bezpečnostní systém na baru. A to jsou přesně ty odpovědi, které uvidíte v tomhletom videu. To video pro vás natočila Iveta, tak koukněte na to. Pravidlo číslo 1. Písek. Dávejte si prosím vás pozor, když nafukujete draka hlavně na písčitých plážích, aby se vám vlastně přes pumpu, když ji pokládáte různě po pláži, nedostal ten písek dovnitř vlastně do bledru draka. Zamezíte tomu tak, že vlastně než začnete draka foukat, tak si pumpu vždy na nečisto jednou až dvakrát profouknete. Až poté vlastně tu hadici budete dávat do ventilku a budete postupně nafukovat celého draka. U vyfukování a balení draka si zase dávejte pozor, aby se ten písek vlastně nedostal do těch ventilků naopak. Si taky dávejte na přefouknutí draka. Hlavně tedy v destinacích, jako je Egypt, Řecko nebo Itálie, tak zde teploty někdy dosahují velmi vysokých stupňů Celsia. A ten písek samozřejmě, když je rozehřátý a vy na něm máte dlouho položeného draka, tak ten tlak se samozřejmě může zvýšit. Takže tady dávejte pozor na to, abyste draka foukali o trošičku míň, než jste standardně zvyklí, protože když opravdu bude na tom písku dlouho ležet, mohlo by se vám stát, že vám prostě tlakem ten kite praskne. Dalším důležitým faktorem je UV záření. V případě, že dlouho nejezdíte a víte, že třeba další 2 až 3 hodinky třeba nebudete kajtovat, je dobré toho draka zbalit a nenechávat ho na tom sluníčku. Ono samozřejmě ten materiál se tím UV zářením poškozuje, ten materiál se vlastně stenčuje a vlastně je míň odolný. Nesmíme zapomínat také na kontrolu šňůr a kontrolu bezpečnostních systémů. U šňůr si dávejte pozor zejména na uzlíky, které se můžou tvořit na jeho koncích. U bezpečnostních systémů si naopak dávejte pozor na to, aby se nezanesly například pískem, aby byly funkční a vždy je lepší si předtím, než jdete kajtovat, bezpečnostní systém vyzkoušet, zda opravdu funguje. Pokud se správně staráte o svého kajta, je to jedině dobře, ale pokud ne, určitě doporučuju. To by asi bylo pro dnešek zase všechno a příští týden se uvidíme a pobavíme se o předpovědi a kajtspotech. Tak se mějte zatím, čau.